Triumfové, tady někde v těch místech připravujeme nový album, který se bude jmenovat Čero. A teďka vlastně jsme v Praze, to bude hodně brzo, protože 30. ledna na konci, ve středu 30. ledna budeme v Paláci Akropolis v Praze. A taky tam bude hrát skupina ze Slovenska Živé květy, je to super, super skupina. Takže jestli chcete, tak se přijďte třeba podívat. Hrajeme už, my hrajeme teda první Orfové a hrajeme v 7:30 večer a po nás Živé květy. Tak v Paláci Akropolis se možná uvidíme. Čau.